6. januáře, ale ještě do mě jenom 3, zbytě tam to a už jsem to
No ale to oni já nevím, jak nečuješ si tím právě, prostě já tomu jednou napál, ten druhý pomeň skočil, nějaký spal na zem, tomu třičímu se nějak tak něco bylo, nevím. Ani už, nějak jsem ho strčil, to myslel, že jsi se... Ani nevím, já jsem spadl na zem, ty tři se stále do přechodu, ty peníze tady utekli a oni pak šli za nima, ne? Ty píče. Jak se mnou vezeli? Jakby jak to je to už, jak to je to už, nevím, já jsem to napál, ale jsem použít kalery, nebo... Já jsem sklíčil do stádu, skoko, ne? Pilaře. On mi říká, neboj se, tady to je široký, tady to je hoj, tady to mám pod palcem. No, ale stáj, jo. Já jsem ho přišel hned. Tady všechno můj kej. Tam, jo. Jo. Tam je stárné. Já nechci zpát, že to na YouTube. Ty hovado, tak já nebo, když to pro nás. No já jsem tady nechci. No ale kousek doleva. Tam už tam. Takhle jsem potřeboval. Já jsem si to všel a říkám, hele. Já bych radši mlčel. Radši, já bych radši mlčel. Není problém, na tom spaličku. Já jsem prošel ven. Večeva to mašin. Já jsem si dal fakt. To fasy. No, kukos. A to jsou věci takové jakože výjimečný, tak to jsou většinou myslí průležníci nebo dělení, co je politik. Ničeho nic nám nepřeváme, že to je zpravodní. No píšou hned zpravodní na práci, to mají GS, mají tam SPZ a všechno. Když máme FaceTime, to můžeme SPZ, teda to je akorát.